tomto videu si ukážeme nový vehicle update v GTA Online, ale ještě předtím dejte like a odběr a my rovnou jdeme na to. Jako první pořád pokračuje Heist Challenge, takže tento týden máme bonusy na heisty v apartmánu a kromě toho taky Autoshop Robbery kontrakty, za který můžete vydělat hodně peněz. A ještě k tomu, pokud splníte Clackin' Bell Farm Raid, tak dostanete 250 000 jako bonus. A samozřejmě k tomuhle se vztahuje i Vehicle Challenge, a to, že pokud splníte nějaký heist v apartmánu, tak dostanete Pacific Standard Sweater a taky 100 000. A co se týče bonusů, tak Double Money a Double RP máme na originální heisty, potom na Autoshop Robbery Contracts, Hot Ring Races a Running Back Remix. Ale ještě předtím, než se podíváme na slavy, tak připomínám, že pokud ještě nejste na mém Discordu, tak se mu určitě připojte a my se na ně rovnou jdeme podívat. Jako první je slova na všechny high-end apartmány a taky na jejich modifikace, potom na Autoshopy a taky jejich modifikace, Coil Brawler, Dinka Jester RR, Groty Vision, Lampadády Casco, Lampadády Furore GT, Mammoth Hydra, Ocelot Lynx, Ubermax Cypher a potom máme ještě nějaký slovy v Gunvenu, který teď vidíte na obrazovce. Auto v kasínu máme Bravado Dorado a auto v Carmeetu máme Vulcar Nebula Turbo, který abyste získali, tak musíte vyhrát závod LS Carmeet Series 2 dny za sebou. Klasický tém, který máme Coast to Coast a HSV tém, který máme Pacific Bluffs. Co se týče Salvage Art Robberies, tak ty teď vidíte na obrazovce. Stejně jako test ridy, takže se můžete přečíst. A co se týče tohle týdne, tak je hodně dobrý, hlavně kvůli těm Autoshop Robbery kontraktům, protože přes ty si můžete vydělat fakt hromadu peněz. Konkrétně za Union Depository teďka můžete získat 100 000 a můžete to mít hotový klidně třeba do půl hodiny, takže za mě je to fakt hodně dobrý a doporučuji bych je dělat. Také si samozřejmě můžete koupit něco, co je ve slevě, třeba už zmiňovaný Autoshop, ve kterém můžete rovnou dělat i kontrakty. Taky můžete dát odběr na tenhle kanál, pokud se ještě nedali. Kdybyste mi chtěli podpořit, tak mi můžete něco poslat přes tlačítko díky, nebo se stát členem. Členové se teď vidějí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa.